Čaute chlapi, vítajte. Čaute chlapi, ahoj slečny. Welcome in the Benny. Sup, sup. Jak se máme? Jo, dobrý. Co vy tady tak sama? Já tady nejsem sama. Mám ženu mají, že? Aha. Jsme lesbičky a... Tak to je v prvile. No, tak já jsem Laroj. Těší mě. Kudy. A přestaň tady na mě takhle pískat, jako, i hned tě... Ty piča, vole! Cestě životem, ty vole, nebo? Takzvaně platonická láska, že ty mezi náma. Yeah. Prostě dneska tě, ty vole, střetujem, božerem, ty půjdeš za ním, chytneš ho za ptáka a pořádně ho vykloužíš a potom ho vymrdáš takým způsobem, že si týden to ptáka nebude chtít vyhodit. Rozdrápala těma drápama, ne, jo? Ne, pojď, pojď tady na kapotu jedem. Koukej. Mně se nedávno někdo ptal, jestli máš velký péro, protože jsem řekl, že jo. Ošik je to pravda. Tak, na co máte chuť, čím se chcete projet? Něčím co sexy. No já jsem sexy, takže to už tomu dá 100%. No tak na Larojovi se obej neprojedem. Já už jsem na něm jezdila. It is what it is. Nekřič na mě, prosím, když na mě křičíš, tak mám chuť na tebe křičet, tak já nechci na tebe křičet. Máš nějaký problémy? Máš nějaký issues, ty vole? Ano, mám problémy, ne s tebou. Ale tak proč je odsírám já celý den? Vole, bejtíš mě, ty vole, na to, že chceš... A tak co si mám myslet, vole, asi, vole, chápeš, že jsem zvyklý na to, že přijde čajka, vole, ježiši, vole, no neser mě dneska. Co jsi jako myslel? Co si mám myslet, když mi Laroj, chci sprcat? Tak asi co si mám myslet, že budem hrát šachy, ty kokot, ne? Co říkáte na party? A my vám děkujeme, vaše Benny. To je debil. Co, kurvy nemá. Kámo, jsem šťastný. Tak toto dále. Čo? Zadany, jebe ti. Dva a půl dne. Úplně ti jebe. Jebe ti. Jsem zamalovaný. Teď za tebou si přijdou pro pár hrát. Já si poradím. Já můžu ti poradit. Já jsem pana. Ne, ne, to nejse. No way, no fucking way, Mia. No fucking way. No, já jsem dodnes to pana. Ne, ty kecáš, vole. Ne, vole. Já si kecám úplně. Ty kecáš, vole, já ti nevěřím, vole. Víte, s kým musí být nejlepší sex? Orálně. Ne, se starou bábou, tak ho můžeš udělat. Ne, nechutný. Ty vole, ty si potřebuješ zapracovat. Co píčo, skurvená, vole. Stay alive.